Blíží se velká a netypická akce a myslím si, že to si zaslouží nějaké preview a povídání o tom, co to vlastně představuje a jaké si navnazení pro vás, pro wrestlingové fanoušky. Proto mi dovolte, abych vás přivítal na oficiálním YouTube kanále Art of Wrestling. Pokud ještě nemáte, tak si dejte odběr, abyste nepřišli o žádné video nebo v tomto případě audio, protože právě teď posloucháte podcast, takže nemusíte nic sledovat, můžete si to pustit do sluchátek a dělat něco jiného. V pátek 27. dubna se blíží Greatest Royal Rumble. Je to akce, která se uskuteční v Saudské Arábii ve městě Jeddah. A je to věc, která se rozhodně nečekala pro ten letošní kalendář, ale hned na úvod musím říct, protože jsem i viděl spoustu nepochopení a rovněž velkou řadu otázek, proč, jak je to možné a tak dále. V prvé řadě je potřeba říci, že tahle akce bude na networku, bude dostupná živě pro nás ve velmi příjemný čas. V pět hodin odpoledne, respektive v podvečer, začne hodinový kikov a následně pětihodinová hlavní show, tedy skutečně Saudská Vrestemáne, takhle bychom to mohli nazvat. Ale spoustu lidí se ptá, proč jsou tam takovéhle zápasy, proč je to tak megalomanské. Je potřeba říct si k tomu hned několik důležitých věcí. Společnost WWE se dohodla se Saudskou Arábií, je to zhruba desetiletý kontrakt nebo dohoda, nevím, co mají spolu sepsáno, zdali to je nějaká smlouva nebo ne. Každopádně králo, království eh, Saudská Arábie se domluvila, neboť se snaží otevřít víc světu a tím pádem i získávat více peněz nejenom tedy ze své vlastní země. Takže co se týče Saudské Arábie, tak je to spíše krok podobný cestovnímu ruchu. Takhle bych to vnímal z pozice Saudské Arábie a pochopitelně na straně WWE. Tam je díra na trhu a je to uvědomění si toho, že půjdete někam, kde to nemá zase nějakou velkou tradici, ale můžete tu tradici vytvořit a v takovém případě se potom dokážete postarat o nějaké velké věci. Přiznám se, že jsem nečekal, že do toho vstoupí obě strany takovýmto způsobem, ale na druhou stranu se vůbec nedivím. Čili to je první základní věc, kterou byste měli vidět, proč se vlastně děje Greatest Royal Rumble. A proč se děje takhle blízko od Wrestlemania? Nemá to žádný specifický důvod, neboť kalendář WWE je už tak napěchovaný celou dobu. Víte, že se už blíží evropské turné, které nás velmi zajímá, protože 13. května zavítá společnost SM do Prahy, do O2 Areny a vždycky ta evropská túra je hodně náročná, hodně fyzicky náročná pro v a pro ostatní a koná se dvakrát do roka. Takže už jenom z tohoto důvodu je velmi těžké přemýšlet o tom, kam že vlastně bychom mohli dát takovouto věc. A tahle ta věc, tedy akce Greatest Trouble Rumble, v podstatě měla být původně jenom house show. Vzpomeňte na Beast in the East, akce, která byla velmi úspěšná, protože právě nebyla standardně dělaná podle nějakých zásad Vince McMahona a dalších lidí, ale byla to čistě house show, která byla vysílaná. A nakonec z toho lidi byli opravdu hodně nadšení, protože to mělo úplně ten odlišný feeling, což se jednou za čas hodí. Trochu to promíchat. Takže tohle to je ze, stejné, ze stejného hrnce. Je to stejná kuchyně, jako Beast in the East, nebo právě karty v Madison Square Garden. Víte, že v roce společnost udělá buď dvě nebo tři nevysílané akce v Madison Square Garden vždycky Garden vyprodá. To je právě důležité, ale pokud si všimnete. Tak vždy na Garden jsou nějaké specifické zápasy, nebo tam jsou i jména, která se neobjevila delší dobu. Je to prostě takový myšmaš, který má za cíl přilákat lidi do Garden na něco speciálního, ne na něco, co se aktuálně odehrává v televizi, tak aby ještě byly podpořeny příběhy, ale je to myšmaš. Jsou tam příběhy, to ano, ale je to hlavně o tom sestavit opravdu silnou kartu, abyste přišli. Nebo můžeme pohledět ještě jinam. Starkate. Loni se konala Starkate, akce, kterou vymyslel kdysi Dusty Rhodes a byla to akce, která měla před díku zdání za úkol vyprodat Danou arénu a také děly se tam věci, které běžně normálně neuvidíte. Byl tam k vidění Arn Anderson, který se dokonce i fyzicky zapojil. Byl tam Goldast jako Natural, Dustin Rhodes a tak dále. A tohle je přesně ono. Čili tady máte hlavní důvody, proč to vypadá tak, jak to vypadá. Proč je to až moc? proč je to tak velké v podstatě jako v a proč tam jsou zápasy jako Sina versus Triple H nebo Taker versus Rusev. A to je přesně ten důvod. Takže nehledejte zatím nic jiného, než to, že společnost se tam v Saudské Arábii snaží prodat tu akci jak jen může, už tu do chvíli víme, že stadion pro více než 60 tisíc lidí je vyprodaný, také to musíte brát trošku s rezervou, neboť když byly zveřejněny lístky, tak drtivá většina z nich byla až směšně levná, mezi dvěma až čtyřmi dolary, tedy pro ten základ, pro ty průměrné lidi, protože tam dolů se zase na tu plochu se nedostanete, protože to bylo všechno rezervováno pro autority, pro moci pány v Saudské Arábii. Takže jestli tam náhodou budou VIP stoly, jako se Děje tady v Česku na MMA akcích, na boxerských akcích, tak by to bylo docela komické vidět wrestling s VIP stoly a potom až s tribunami pro normální lidi. Mně je to v podstatě jedno, jak to bude, a já se na to hlavně těším jako fanoušek, jako divák, protože mě nezajímá nějaké zákulisí pod touhle akcí, protože. Pro nás primárně je důležité to, že společnost dělá nějakou akci navíc, a pro nás, pro Evropany, pro nás, pro Čechy, je to ideální možnost, jak se na to podívat živě a nemít potom celý den v pondělí problémy se spánkem, problémy v práci nebo ve škole. Je to ideální věc. Také z toho důvodu pořádáme jako Art of Wrestling další party. Naposledy jsme pořádali party k kdy se společně sleduje akce v pražském baru a na skutečně přišlo velké množství lidí. Byli tam Češi, byli tam Slováci, dokonce tam byli Holanděni, Američani, Angličani, a ještě k tomu Indové, což byla hodně zajímavá sorta lidí, obzvláště když dorazil Jinder takže to jenom tak krátce, zpětně, kreslemány pro ty z vás, kteří ještě nikdy na žádné párty nebyli a teď o tom přemýšlejí, nepřemýšlejte, pokud nemáte nic důležitého v pátek večer, tak rozhodně dorazte do Prahy a užijte si to společně s námi, jak jsem říkal, začíná to v pět hodin kickoffem, a půjde to až do 11 hodin večer. Takže pořád, i když to skončí až v 11 večer, tak to je oproti 6. nebo 7. hodině hraní balada. To je pro nás, pro ty, kteří už zažili late night party, opravdu velká balada, takže rozhodně se toho nebojte, bude to velká věc a myslím si, že to bude také dobrá party. Možná podobná té, co se dělo, dělo na Wrestlemania. Tak, no a máme tady za sebou to úvodní povídání, abyste vlastně pochopili, pokud stále se na to ptáte, tak abyste pochopili, o čem, že vlastně tahle ta akce je. No a teď pojďme na samotné zápasy, tak samozřejmě, že to je monstrozní akce, která nemá období a sám se na to těším, jak to bude uděláno po produkční stránce, jak to bude uděláno po bookingové stránce, kdo to bude mít na starosti, já bych tak nějak trošku si troufal tvrdit, že hlavní dozor bude mít nad tím Triple H a na to se těším. Nejenom, že Triple H tam má sám zápas, o to nejde, ale jde o to, že kdykoliv se o to stará víc Triple H než Vince McMahon, tak tam nejsou zase takové excesy, jako občas vídáme. Ale, jak říkám, nechme se tím unést jako fanoušci, protože je tam celá řada zápasů, které se klidně mohou stát kandidátem na utkání roku v WWE. Jediné, co se asi opravdu netěším, nebo spíše, co mi je úplně jedno, tak je Brock Lesnar versus Roman Reigns. Já už jsem to naznačoval v rámci recenze v Wrestlemania. Tohle je zápas, který když přišel na poslední přišel na řadu jako poslední na Wrestlemania, tak to vůbec nikoho nezajímalo. A teď hovořím o skupince lidí, o nějakém vzorku lidí, které jsem mohl já osobně sledovat právě přímo na té párty. Řekněme, přes 50 lidí jsem si mohl udělat obrázek, jak moc to lidi zajímá. A když polovina z nich se zvedla a šla třeba na cigáru a vůbec jim to bylo úplně jedno, jak ten zápas dopadne nebo jak bude probíhat, tak to vám vypovídá o tom, proč vlastně by bylo nejlepší, kdyby to skončilo co nejdřív. A já pevně doufám, že tohle bude mezi nimi poslední zápas, že neuvidíme buď nikdy nebo už velmi dlouhou dobu duel mezi Leznarem a Reincem za takovéto situace. Dobře, je tam steel cage match, byť já ho na základě jeho stupidních pravidel nemám rád, ale steel cage match, když se udělá fyzicky, tak to alespoň může být pořádná řežba a věřím tomu, jestli Leznar bude chtít zrovna ten večer, tak mohou udělat relativně slušný, brutální zápas a to je asi tak jediné, co od toho čekám. Pevně doufám tady v tomto případě, že Roman Reigns skutečně získá titul, že nebude už žádná odveta mezi nimi, byť teda je backlash, takže by si mohli střihnout ještě od toho další týden, ale já říkám raději ne. Já už tohle vidět nechci a naopak, Roman Reigns by mohl získat titul, takže se společnost vyhla nějakému hejtu na Vrestemáně, obzvláště na konci celé Vrestemánie, kdyby lidi odcházeli hodně naštvaní, že teda Reigns vyhrál. Ale já chci, aby Reigns vyhrál, já chci, aby byl šampionem Ro a aby přivítal své nové soupeře. A Roman Reigns bude potřebovat za prvé silné hýly, což bude hodně těžké. A nebo Roman Reigns bude potřebovat někoho, jako je Braun se kterým měl v loňském roce velmi dobrý spor, u kterého právě lidi Reignsovi také fanděli, protože jim se líbilo, jak pořád vstával. Jak dostával na držku, ale pořád vstával. Čili doufám, že Reigns vyhraje v tomto případě. Tady mi ten výsledek zrovna není jedno, Přeju si, aby Reince vyhrál, aby porazil Lesnar a mu úplně jedno jakým způsobem, protože Lesnar v tuto chvíli už titul vůbec nepotřebuje a naopak se těším, pokud by se dalo dohromady další velké očekávané utkání Lesnar versus Lešli, tak tomu není zapotřebí titul a tenhle ten zápas může být právě ta box office atrakce, jak vždycky říká Paul Heyman na SummerSlam. Tohle je zápas, který bych chtěl vidět na Samraslavu a který by byl maximálně prodejný, alespoň v mých očích. Ale tady uh, uvidíme brutalitu, uh, aspoň v to doufám. A jinak opravdu je to jediný zápas na kartě, kdy uh, je mně úplně jedno, ten zápas, jak bude probíhat, ale není mi jedno výsledek. Takhle bych to asi nějak specifikoval. Hodně se těším na ladder match o interkontinentální titul Seth Rollins vs. Finn Balor vs. Samoa Joe vs. The Miz. Tady máte právě ten důvod, proč je to tak specifické, protože tenhle ten zápas byl bez jakékoliv podpory v televizi, tak to přesně oznámen ještě před shake-upem. A já říkám, proč ne? Máme tam dva borce z Ro, máme tam dva borce ze SmackDownu. Je to zajímavá situace, protože opravdu v tomhle zápase může vyhrát kdokoliv, kromě se Rolince. Ano, tady v tomto případě to tak vnímám, ale i kdyby vyhrál se Rollins, tak je to všechno v pořádku. Naopak, pokud by SmackDown chtěl mít IC titul a že by do Ro putoval US titul, tak v tom případě když by IC titul získal DMIS tedy člověk, který ho opravdu spopularizoval a vytáhl ho nahoru za poslední roky, tak taky OK. Navíc se očekává jeho spor s Danielem Bryanem. Až si Brian vyřeší Big Cass, byť já teda tuším, že Bikes bude novým misturážem The Mize, tak ten spor by klidně mohl být o titul, ale nevadil by ani Samoa Joe, protože to je nová tvář ve Smackdownu, je to určitě člověk, který by mohl být main eventem, Smackdownu mohl být i na WWE Championship, ale proč nezačít třeba tímhletím titulem? To samé Finn Balor, který vlastně neměl žádný titul od té doby, co získal Universal Title na jeden den a pak už nebyl zdravotně k dispozici. Takže tenhle ten match, kromě toho, že bude Maximálně atraktivní, co se týče spotu a e, přemýšlení o tom, jak ty spoty načasovat, protože máme tam Setarolence, který je zvyklý na takovéto zápasy, hodně o utkáních přemýšlí. Máme tam Fina Balora, u kterého je občas takový otazník, obzvláště v této společnosti, zdali některé věci, které dělá, mu neubližují. Ale zase, Finn Balor v NXT předváděl právě velmi dobré takovéto typy zápasu. To samé Samoa Joe. Samoa Joe do toho zase přináší brutalitu, ale je agilní, takže ani jemu ladder match nebude překážet. No Admis je vždycky ten faktor číslo čtyři, protože to je článek, který to může celé propojit a je to člověk, který může ze, ze Saudské Arábie klidně odletět jako šampion a nikdo by se tomu nedivil. Takže tohle může být potenciálně showstealer celého večera. Vůbec bych se nedivil, kdyby se tak stalo. AJ Styles versus Shinsuke Nakamura od WWE Championship. Vypadá to, že se nám ten Dream Match natáhne na několik měsíců, protože i my v Praze uvidíme tenhle ten zápas na house show v Areně. Já vůbec se nezlobím, že něco takového uvidím naživo, protože jsem naživo nikdy neviděl stále se a naživo jsem nikdy neviděl na komoru. Vždycky, ohledně stále se jsem vždycky měl tu smůlu, že jsem měl na ten druhý raster, takže na tohle se hodně těším. V Praze, v Saudské Arábii, na Komur je teď úplně nový člověk, kdo z vás viděl Dnešní SmackDown, respektive včerejší SmackDown, tak už začíná sledovat ty změny, které na hodně pomáhají. Počíná nástupovku a končí tím, jak se tváří, když jde dělat něco nechutného. Je to super, protože v podstatě to jsou na už ty klasické, které jsme zažívali, jako u Babyface na kamury, ale teď. Tomu přidal ještě něco navíc a je to Pecka. Čili zápas má určitě nový náboj. Má nový náboj už jenom kvůli tomu, že si myslím, že hlavním příběhem bude to, že Styles si bude dost hlídat rozkrok. Dostal už třikrát od Nakamury. A kdyby tohle skončilo diskvalifikací, tak je to v podstatě v pořádku, protože Nakamura. V tuto chvíli takový je, ale zároveň je to Nakamura, který chce získat titul. Takže si myslím, že jeho loublou si možná nechá na konec zápasu, nebo kdy to neuvidí, rozhodčí, kdo ví. A právě u tohohle zápasu nevím, kdo vyhraje. Jestli Nakamura nebo Styles. Určitě v tuto chvíli pro dobro SmackDownu v dalších měsících to by měl asi být Styles. Ale zase na druhou stranu vzhledem k tomu, že s shake-upem přišli Anderson a Gellows a Styles se může trochu začít zaobírat The Clubem, protože The Club jako takový v role, když Styles předvedl heel turn a začal mlátit sínu, tak byl úspěšný. Na tu krátkou dobu, co spolu byli, než se rozdělili naturálně, tak to bylo velmi úspěšné, mnohem úspěšnější než když se o to pokoušeli s Balorem teď nedávno, i když samozřejmě to bylo za jiných okolností. Takže stále kamura lidi očekávali od Vrestemány, že to bude the dream match, ale přestože to byl dobrý zápas, to je potřeba říci, že to byl dobrý zápas na Vrestemány, skoro až velmi dobrý, ale spoustu lidí na to zapomene právě jenom kvůli tomu, jaké vrstvy má je dlouhá a co od toho zápasu očekávali, protože lidi očekávali minimálně půl hodiny, očekávali epickou věc, ale už jenom z toho důvodu, kde se utkání nacházelo a že bude jasné, že to nebude poslední zápas, tak se nedivím, že lidi na to nespomínají tak, jak by asi měli a neočekávám v tuto chvíli, že v Saudské Arábii proběhne něco jiného, když proč by nemohli mít spolu teď face versus heel velmi kvalitní kompetitivní zápas a na kamara by vždy vystříhnul hýla, když, když, by to potřeboval. Jeff Hardy versus Jinder Mahal, to je právě podobný typ utkání jako ladder match o IC titulu, protože tady obzáště, když teď vidíme alespoň já nevím, jestli jste si toho všimli minulý týden a tento týden, tak Jeff Hardy si něco udělal v zápase s Benjaminem. Reálně. A není to úplně tak v pořádku, je to samozřejmě sice noha, která ho dost trápí a trápila ho i při návratu v loňském návratu Slemány, tak nějakou dobu ho trápila, protože se docela vyskákala z těch několika brutálních indy zápasů, včetně toho Wage. takže Obzvláště to, co provedl Sunil Singh ve SmackDownu, kdy se tam objevil a napadl Hardyho nohu, tak už to naznačuje, že by Mahal klidně ten titul mohl vyhrát. Vente si, že Mahal má za sebou porážku s Jeffem Hardym a v roho porazil ještě Chad Gable, takže jeho nástup do roho není úplně ideální. Výsledkově je samozřejmě Storyline je to super, že Mahal furt prohrává, protože za chvilku mu to snepne v hlavě, a musí něco provést, takže jestli Jinder Mahal odejde ze Saudské Arabie jako šampion a přivede US titul do RAW, tak je jasné, že někdo z dvojice Samoa Joe The Miz by měl přinést ten titul do SmackDownu. Pak je tady ještě ale další faktura to je Randy Orton, který evidentně bude mít spor s Jeffem Hardym, ať už na jakékoliv bázi a otázku je zdali, ten zápas bude o titul nebo ne, protože už mají dostaveníčku na backlash, ale do zase říká, že by z toho backlash nemohli udělat třeba triple threat, pakli, že by Jinder vyhrál titul. To je na tom zase to zajímavé, proč sledovat Saudskou Arábii tenhle pátek. Může se stát opravdu cokoliv a najednou se promění storylines na uh, televizních obrazovkách. Hodně zajímavý zápas bude o uvolněné tak týmové tituly Raw, Woken Family proti The Bar. Tady samozřejmě lidi očekávají, že vyhraje Woken Family vzhledem k tomu, že se a Sheamus jsou aktuálně ve SmackDownu taky. Ne, nezbytně se a Sheamus mohou vyhrát a tím pádem by automaticky putovali zpátky do Ro, což by byla ale škoda vzhledem k tomu, jak je teď, teď týmová divize ve SmackDownu nastavená právě s příchodem se Zarášimu, se s příchodem Gelouse Andersna a s tím, že si udrželi Bludgeon Brothers, Diusos, New Day a je tam i Rusev Day a tak dále, takže byla by to určitě škoda a zároveň Bray Wyatt a Matt Hardy byl by to logický krok, že by teď získali tak týmové tituly, protože Medhard má skutečně velmi dobře nakročeno, vyhrál Battle Royale na Ramblu, vyhrál Ultimate Deletion, takže je o něj velký zájem ne, nejenom ze strany kanceláře e, Westenfordu, ale taky ze strany fanoušků právě e, v podobě Woken, Meta, Hardyho, navíc e, Storyline kolem Woken, Meta a Bray Wyatt a dalších, kteří se třeba k ním připojí časem nebo budou proti ním, tak e, je to až moc lákavé na to, aby teď najednou to bylo e, zabité, takže rozhodně to bude utkání, které se na stadionu v Saudské Arábii bude dost hodit, obzvláště právě kvůli tomu, co představují Bray Wyatt a Matt Hardy. Bludgeon Brothers vs. Diusos, tady nebude element New Day v tuto chvíli, takže New Day vůbec nebudou figurovat na této kartě, když nepočítáme Rumble Match, kde se samozřejmě určitě objeví. A je to těžké, je to těžké tenhle ten zápas nějak uchopit, protože samozřejmě UCOS mají složitější pozici, jsou sice takový street thugs, což jim hodně pomáhá, ale proti Bludgeon Brothers jsou totální babyfaceové outsideri, takže budou chtít provést nějaký comeback, který třeba bude zničený velmi brzy, Diusos tam navíc nebudou mít na pomoc Naomi, která jim teď pomáhala, nebo se snažila uh, předej tomu, aby Harper s Rowanem nějak zlikvidovali Diusos na dobro. Takže z tohohle zápasu si můžeme vzít jenom to, že uvidíme asi babyface comeback. Otázkou je, uh, s jakým výsledkem, když tady v tomto případě bych uh, typoval Bludgeon Brothers. Cruiserweight Championship je velmi dobré, že na něj nezapomněli ani pro tuhle velkou akci, protože se to maximálně Two Five Life teď opravdu zaslouží. A zajímavá věc je ta, že Barry Murphy, který je novým členem Two of Five Life už nějakou dobu a kdy Drake Maverick, generální manažer, představil zpátky onu váhu, kde se skutečně váží zápasníci, ať už to je teď story nebo ne, ale i kdyby to byla story a je to do toho zapojené, tak to právě má tu odlišnost, kterou by to mělo mít. Takže Buddy Murphy měl právě už při vstupu, řekněme, problémy s dodržením toho limitu 205 liber a příběh je tady takový, že v tomto případě Buddy Murphy měl jít jako první soupeř Sedrika Alexandra po té, co získal na Vrestlemánii kruzový titul, jenomže no, Buddy Murphy převážel o dvě libry. Takže ze zápasu byl odstraněn a také mu bylo zakázáno uh, zápasit na tu Wolf High dokud nesplní uh, zase limit. Čili Drake Maverick vypsal gauntlet match a ten vyhrál Kalisto. Takže najednou tady máme zápas Cedric Alexander versus Kalisto a to se mi na tom líbí, že v 2 Live a ohledně kruzové championship je důležitá ta konkurence, je důležitá ta soutěživost. Ano, je dobré tam mít e, persony, je dobré tam mít charaktery, jako je Drew Gulek, jako je Tony Nese, nebo právě e, jako jsou Brian Kendrick či Buddy Murphy, ale pořád je to o tom titulu, takže líbí se mi, jak e, to dodržují a doufám, že to takhle bude dál. Ale evidentně asi, jo, když se o to stará Triple H, protože ten na takovéto věci opravdu hodně dbá. Čili Cedric Alexander vs. Kalisto, to také je. podobně jako ladder match, může být show style, co se týče uh, předvedených věcí v ringu. A na to se hodně těším. No a pak tady máme uh, už klasiku. Klasiku, která musela být na této kartě, jednak John Cena vs. Triple H, zase se odkazu na to, co jsem říkal na začátku, hodně lidí se ptá, proč sakra, proč tam je tenhle, ten zápas. A já říkám, proč ne? Sýna už dávno nepatří do žádných storylines, sami jste to viděli na Vrstemány, sice měla takovou malou story s Undertakerem, ale Sína uh, je v podstatě volný agent, tak to říkají, tak opravdu je. On může jít kamkoliv, on může mít super match tady, tam, právě. To může být člověk, který v Garden vyzve, teď dám příklad úplně nesmyslně, Batistu, a ten zápas se tam bude hodit, stejně jako Sina versus Triple H, kdy už spolu uh, se neutkali dlouhou dobu. Já si sám nespom nespomenu na jejich na poslední utkání, ale určitě si vzpomenu na WrestleMania 22 v Chicagu, kde Sina měl ten nástup proti Triple H a CM Punk tam byl jako šikácký gangster. Takže tohle si pamatuju. Uh, teď, v jaké pozici jsou oba dva, tak by to mohl být hodně vtipný zápas, ale myslím si, že Arabové chtějí vidět Triple -J v Zenitu, tedy když byl nejlepší, tedy alespoň když se říkalo, že je nejlepší a to samé s Johnem Sinou, takže si myslím, že to bude spíš serióznější zápas, bude asi hodně dlouhý, protože oba dva to dokážou, oba dva jsou ve velmi dobré kondici a hlavně oba dva dokážou pracovat v takovém tempu, kdy skutečně mohou mít ten více než půlhodinový zápas a oproti právě Triple H versus Roman Reigns, kdy Reigns si myslím, že v současné době nezvládne dělat takhle dlouhé epické zápasy, tak se sínou by to nuda nebylo a sám se na to těším, je to takový odkaz do té předchozí generace, která vyrůstala, kdy Sina začal být hlavní šampion. Triple H se v podstatě vracel zpátky po dlouhou dobu Babyface, respektive on když se vrátil po tom zranění v roce 2002, tak byl Babyface, pak hned v tom samém roce provedl Hilturn s Bischoffem a byl dlouhou dobu Heal, založil Evolution a tak dále, ale pak byl taky strašně dlouhou Babyface v rámci nově respektive staronově založených DX s Michaelsem, takže je to zajímavé. Teď vidět Triple že jako pravděpodobně asi Hila v tomhletom zápase, no a Sina. Mám takový pocit, že tady v Saudské Arábii ho budou lidi milovat, ale nedokážu to říct, protože eh, nedokážu ani předpovědět, jaká bude reakce celkově těch lidí, kteří tam budou v Saudské Arábii, jestli to bude spíše japonské, bude to takové tiší, anebo Naopak, to budou spíše roudí, kteří si chtějí užít nějakou show, kterou tam běžně nemají. Takže tenhle ten zápas je opravdu jako ta atrakce na nějakou house show kartu. Vy Triple H, když vypomáhal na house show a byl třetím členem shieldu, tohle všechno je právě možné a já říkám právě, proč ne? Proč ne vidět zase něco jiného, než jak nám. WWE často nakládá. No a pak je tam ještě Case Kit match mezi Undertakerem a Rusevem. Tady se také hodně lidí ptalo, což zatím bylo, že nejdřív se vypsal Taker versus Rusev. Najednou, potom, co Rusev něco prohlásil pro, pro TMZ, které si to ale přepsalo podle svého a, a dalo tam spíše clickbait, kterého se chytila Michelle McCool. A nejenom Michelle McCool, spíš někdo z vyšších úředníků v kanceláři a hodně ho to naštvalo, takže Ruseva okamžitě odstranili z toho zápasu a když přišlo na to, že to byl hoax a že Rusev se vůbec nechoval nějak špatně, což je pravda, je to potvrzené, tak Ruseva tam v podstatě nějak tiše vrátili zpátky, mezi tím se tam tak na dva dny objevil Chris Jericho jako soupeř Taker a začal to už promovat na Twitteru, Jericho je to úplně jedno, on to sám říkal, že mu je jedno, jestli zápasí s Takerem nebo bude v Rumble meči a on tam bude v Rumble meči, takže pro Ruseva je to určitě dobrý zápas, jelikož na to bude hledět hodně lidí, tak na to bude hledět dost lidí, a zdali to bude delší zápas než v případě sínou než v případě Síny na Vrstemány. Já si myslím, že částečně jo, ale že to nebude až tak dlouhý mač. A že Rusev prohraje, tak to je asi jasná věc, proč by měl Rusev vyhrávat na ty, to jednak nedává smysl. A hlavně, je mu to zase, je mu to vůbec nějak neublíží tahle prohra, protože on je v tuto chvíli vítěz. Společnost ho chtěla, mít v tom zápase, nakonec ho tam vrátila zpátky, takže je evidentní, že společnost něco chce s Rusem dělat, ale zřejmě asi zatím neví co, ale přesto si ho chce nechávat na svých kartách, protože je to velmi dobrý wrestler a ještě navíc k tomu teď má kolem sebe takovou hodně zvláštní auru ohledně Rusevdy, takže proč ne a Rusevovi to je určitě úplně jedno, jestli vyhraje nebo prohraje, protože bude stakerem v ringu a bude proti Takerovi v case kit meči typ zápasu, který Taker v WWE proslavil. Čili už tu tuto chvíli je Rusev vítěz. Už jenom to, že si může dát zápas s Undertakerem, tak je pro něj nejenom podstá, určitě takhle to vnímá, ale velká věc, jeden z velkých milníků jeho kariéry, která se zatím ještě tolik nerozbalila, jak by se měla rozbalit dle mého názoru. No a na závěre jsem si schoval Greatest Role Rumble Match, tedy 50 člení a Rumble Match, to bude hodně zajímavé na scénář, protože když si vzpomenete na 40 členný, kde byli členové Nexusu a také The Core, tak to udělali šikovně tak, že to v podstatě rozdělili, že dvakrát se tam lidi vyházeli a bylo čisto, takže v podstatě se ten scénář mohl jet na novo. Je hodně zajímavé, jak to dělají, jak skládají tyhle ty Rumble meče, protože když tam má to být třeba jenom pět minut, tak vlastně víte jenom své sekvence a v podstatě ani nevíte, kdo vyhraje ten zápas. To je jedna z dalších zajímavostí, že ohledně vítězů se to dozví samozřejmě vítěz, to je jasné, ať lidi, kteří jsou s ním až do konce. Plus zřejmě asi ještě někdo další, ale to teď nedokážu říct. V každém případě ta soupiska je pochopitelně neúplná, bude tam převážně hlavní rastr, včetně lidí jako je Kurt Angle, Daniel Bryan je tam také potvrzený, Chris Jericho je tam taky potvrzený, což je velká věc. Shane McMahon taky bude součástí Ramblu, Brown Stroman, samozřejmě Big Show se vrací kvůli tomuhle je dobře, že podepsali takhle velká jména na takhle velký Rumble match, protože takhle si to Saudská Arábie přeje a takhle si to přeje i WWE zanechat tam velký dojem. Proto také si na tuhle akci podepsala Raya Mysteria, objeví se tam i Great Kali z těch lidí, kteří nejsou na žádném rastru, a nebo novopačený člen sněslávy WWE Mark Henry, takže to je jenom zlomek toho, co je teď potvrzeno a podepsáno. Myslím si, že už k dalším potvrzením nedojde a že tam možná lidi uvidí nějaká velká překvapení, protože přece jenom je to 50 lidí, takže o překvapení by nemusela být nouze, takhle to řeknu. A vůbec bych se nedivil, kdyby se tam objevili, objevili i Triple H a John Cena. Bude záležet, kam bude položený tenhle ten zápas, ale myslím si, že greatest Royal Rumble match bude jako hlavní tahák. A já už jsem to říkal stokrát, já prostě Rumble matche právě kvůli tomu odečítání a kvůli těm překvapením mám hrozně rád a o to to mám víc rád, když to můžu sledovat s velkou částí dalších wrestlingových fanoušků a můžeme společně odpočítávat. Čili hodně se na tenhle ten Zvláštní event těším, protože je to něco jiného, jak jsem říkal. Berte to tak, neberte to jako nějaký bukři, berte to jako wrestlingoví fanoušci, že dostáváte od společnosti něco navíc, tak buďte za to rádi a nevnímejte to nějak jinak, než že to je prostě akce navíc. Samozřejmě, kdo ji nechce sledovat, tak nemusí. V každém případě by to byla škoda právě z toho důvodu, jak jsem říkal, je to. Jediná akce v roce ohledně pay-per-view společnosti WWE, která se bude vysílat pro nás ve velmi dobrém čase. Znovu připomínám, v 5 hodin odpoledne, v 5 hodin v podvečer, v pátek, tenhle ten pátek 27. dubna začíná hodinový kickoff, následně pětihodinová hlavní show, včetně všech těch zápasů. Můžete to sledovat živě doma na networku, anebo můžete přijet do Prahy, nebo pokud jste z Prahy, tak můžete dorazit do Pražského sportovního baru Expats. Pak, když byste chtěli znát další detaily, tak v komentářích, v popisku tohoto videa, audia najdete veškeré, veškeré informace a hlavně odkaz na tuto udalost, kde se můžete podívat na všechno, co potřebujete vědět, včetně mapy a dalších věcí. Takže. Na ty z vás, kteří se přijdou podívat v pátek osobně večer se těším, vytvoříme skvělou atmosféru, vy ostatní si uh, užijte uh, co nejvíc, můžete tenhle ten svátek, řekněme, tuhle další reslemány, tuhle tu saudskou restlemánii. a uh, co vám můžu slíbit je určitě to, že taky dostávám spoustu otázek, ať už soukromně nebo veřejně, ohledně pražské akce v Outu takže si určitě uděláme takový speciál tady na YouTube právě ohledně Prahy. Nevím přesně, kdy to bude, až to bude, tak to bude. Takže znovu říkám, dejte si odběr, abyste dostali uh, upozornění, že je nové video, respektive v tomto případě audio, a abyste si to nenechali i ujít, protože příště udělám uh, něco právě o Praze a zmíním tam všechno uh, i všechny věci, které byste chtěli vidět. A třeba jste se ještě na to nikdy nezeptali. Pokusím se to udělat co nejvíc obsáhle a možná bychom to mohli udělat i jako takové povídání s otázkami od vás. To si ještě rozmyslím, jak to vlastně udělám. Takže užijte si Greatest Royal Rumble, mějte se moc fajn a někdy příště zase naslyšenou.